Boris Polevoj, příběh opravdového člověka. Část druhá, kapitola čtvrtá. Tak se pohyboval do večera. Když se slunce, zapadající kdesi za jeho zády, dotklo studenými paprsky vrcholku Borovic a v lese začal houstnout šedý soumrak, uviděl Alexej v úzké roklince porostlé jalovčím obraz, přímějš mu bylo, jako by mu přejeli mokrým ručníkem po zádech až k a vlasy se mu pod kuklou zježily. Když na se zuřil boj, zde v úžlabině v Jalovcovém houští byla asi ukryta zdravotnická rota. Sem odnášeli raněné a zde je ukládali na podušky schvojí tak v řadách zde leželi i nyní ve stinu keřů, polozavátí nebo už zcela zasypání sněhem. Na první pohled bylo vidět, že nezemřeli na utrpěné rány. Někdo jim podřezal obratnými pohyby nožem hrdla a mrtví leželi teď všichni ve stejných polohách za hlavami zvrácenými nazad, jako by se snažili zahlédnout, co se děje za ním. Ale tu bylo již vysvětlení různé scény. U rudoarmějce zasypaného sněhem seděla pod borovicí popás ve sněhu sestra. Maličká, křehká dívka v ušance, zavázané pod bradou a držela jeho hlavu na kolenou. Mezi lopatkami ji vězela dýka s rukojetí probleskující lakem. A vedle stuhly v posledním smrtelném zápase dvě postavy. Němec v černé uniformě SS a rudoarmějec s hlavou ovázanou zakrváceným gázem svírali si navzájem hrdla. Alexej i hned pochopil, že ten v černém podřezal všechny raněné a probudil sestru. A tu se na ně vrhl člověk, kterého nedobil a jenž veškerou sílu svého zhasínajícího života vložil do prstů, které stiskly vrahovo hrdlo. Tak je pohřbila metelice. Křehkou divenku fušance, jež chráněna svým tělem raněného, a tyto dva. Vraha a mstitele, kteří se zahryzli do sebe u jejich nohou, obutých do starých vysokých bod se širokými holínkami. Po několik okamžiků stál Meresie v bezenutí, pak se dobelhal k mrtvé sestře a vytrhl jí dýku z těla. Byla to esesácká dýka, podobná starogermánskému meči s ruku jedí z červeného dřeva, do něhož byl vtepán stříbrný znak SS. Na rezavějící čepeli se zachoval nápis Alles für Deutschland. Koženou pochu na dýku stáhl Alexej z SSÁKa. Dýku bude potřebovat na další cestu. Pak vyhrabal ze sněhu zledovatelí stanový dílec, pečlivě jim přikryl tělo mrtvé sestry a položil navrch několik borových větviček. Zatím se setmělo. Na západě pohasly světliny mezi stromy. Mrazivá, hustá tma zahalila rokly. Zde bylo ticho ale v korunách borovic se honil noční vítr. Les šuměl chvílemi tiše, jako by ukolébával do spánku. Chvíli mi bouřil v prudkých nárazech jako na poplach. Úžlabinou válíš již neviditelný sníh. Tiše šelestil a podal do tvá. Alexej, městský člověk, narozený v kamišině uprostřed povolských stepí, neznal lesy a nenapadlo, aby včas pomyslel na nocleh aby se postaral o oheň. Cítil v rozbitých, namožených nohou nesnesitelnou bolest. A když ho naráz překvapila hlubová, hluboká tma, neměl dost síly, aby nazbíral to pivo. Zalezl do hustého borového mládí, usedl pod strom, celý se schoulil do klubíčka, schoval koleny, eh, obličej mezi kolena, jenž obzal, objal rukama a zahříval se vlastním dechem. Seděl bez hnutí a oddával se lačně rozkoši sklidu a nehybnost. Pistole s nataženým kohoutkem byla připravena. Avšak Alexej by jim byl mohl sotva použít této první noci strávené v lese. Spal jako zabitý. Neslyšel jednotvárné šumění borovic. Ani houkání síčka u cesty. Ani vzdálené vítí vlků neslyšel nic z těch lesních zvuků, jimiž byla naplněna hustá a neproniknutelná tma kolem něho. Probudil se za to i hned, jako by dostal žduchanec. sotva, že se objevily první záblesky šerého úsvitu a obrysy nejbližších stromů začaly nejasně vystupovat z mrazivé mrhy. Probudil se, vzpomněl si, co se s ním stalo, kde je a dodatečně se poděsil z noci, strávené tak lehkovážně v lese. Syrový chlad pronikal pevnou látkou i kožešinou letecké kombinézy až do kostí. Celým tělem třáslo drobné, neovladatelné chvění. Ale nejhorší, nejhorší byly nohy. Boleli ještě palčivěji, i teď, když ležel v klidu. Se strachem pomyslil na to, že musí vstát. Zvedl se však opět týmž rozhodným pohybem, jimž včera strhal s nohou boty. Čas byl drahý. Ke všem trýzním, které se na něho nahrnuli, se přidlužila trýzeň nová. Hlad. Už včera, když přikrývá tělo sestry stanovým dílcem, záhledl plátěnou brašnu s červeným křížem, jež ležela na zemi. Nějaké zvířátko v ní již hospodařilo a kolem prohryzených děr byly na sněhu roztroušeny dropty. Včera si Alexej brašný sotva povšiml dnes ji zvedl. Bylo v ní několik kapesních obvazů, objemná konzerva, slazeček dopisů a zrcátko, na jeho šrubu byla nalepena fotografie ze schlé staženky. V brašně byl asi chléb či suchary, ale ptáci nebo zvěř si na nich už pochutnali. Alexej uložil konzervu a obvazy do kapes kombinézy, řekl v duchu děvčeti, Děkuji ti, drahá narovnal mu na nohou stanový dílec odhozený větrem a pomalu se belhal na východ, který již plánul za síťovým větví oranžovým světlem. Měl nyní kilogramovou konzervu a umínil si, že bude jíst jen jednou za den. V poledne. Kapitola pátá. Aby přehlušil bolest, kterou mu působil každý krok, začal se vědomně rozptilovat rozvažoval, jak a kudy jít a vypočítával, jak dlouho potrvá jeho cesta. urazí za den 10 až 12 kilometrů, dojde ke svým za 3, nejdéle za 4 dny. No, dobrá, jenže co znamená ujít denně 10 až 12 kilometrů? Jeden kilometr, to je dva tisíce kroků. 10 kilometrů je tedy 20 tisíc kroků. A to je mnoho. Jestliže po každých pěti a šesti z těch krocích je třeba se zastavit a odpočívat. Včera si Alexej pro ukrácení cesty vytyčoval vždycky nějaký viditelný cíl. Tu Borovici, tam Pařes, výmol na cestě. A k němu pospíchal jako k místu odpočinku. Nyní to vše převedl na číslice a ty rozdělil na počet kroků. Rozhodl se, že úsek mezi jednotlivými oázami odpočinku bude činit tisíc kroků, to je půl kilometru. A odpočívat, že bude podle hodinek a ne déle než pět minut. Tak mu to vycházelo, že od usvítu do západu slunce urazí sice s námahou, ale přece jen těch deset kilometrů. Ale kolik úsilí ho stálo prvních tisíc kroků? Aby přehlušil bolest, Snažil se sousedit pozornost na počítání. Ale když ušel pětset kroků, začal se mást. A nebyl z to myslit už na nic jiného, než na palčivou, drásající a vytrbalou bolest. A přece urazil těch tisíc kroků. Neměl už sil, aby usedl. Padl tváří do sněhu a lačně olizoval sněhovou kůru. Tiskl čelo a spánky, v nich štepala krev a pocitoval nevýslovnou rozkoš z mrazivého doteku. Pak se trhl a podíval se na hodinky. Vteřinová ručička odtikávala poslední okamžiky páté minut. Se strachem na ní pohlédl, jako kdyby se mělo stát něco hrozného, až dokončí svůj kruh. A když se dotkla číslice 60, vyskočil prudce na nohy, až zaúpěl a hnul se dál. Polední když se hustou spletí větví prodrali tenké hnítě slunečních paprsků a zajiskřili v lesním šeru, a lesem silně zavoněla prskyřiče a dající sníh, měl za sebou čtyři takové úseky. Usedl doprostřed cesty na sníh a neměl už sil dovléci se k mohutnému březovému kmeni, který tu ležel téměř na dosah ruky. Dlouho tak seděl s pokleslými rameny nemyslel na nic. Nic neviděl, nic neslyšel, ba ani hlad necítil. Pak vzdychl, hodil do úst několik hrstek sněhu a přemáha je strnulost, která mu spoutávala tělo, vytáhl z kapsy z rezavělou konzervu a otevřel ji dýkou s německým nápisem. Stečil do úst kousek zmrzlého sádla. Bylo bez chuti. Chtěl je spolknout ale sádlo se rozplynulo. Tu naraz pocítil v ústech jeho chuť a pojednou si uvědomil takový hlad, že se jen s námahou přinutil nechat konzervy a začal hltat sníh, aby aspoň něco polikal. Než se zvedl další cestě, uřízl si hole z jalovcových prutů. Opíral se o ně, ale přesto se mu šlo každou hodinu hůř a hůře. Kapitola 6. Třetí den putování opuštěným vozdem, v němž Alexej neuviděl jedinou lidskou stopu, přinesl neočekávanou událost. Probudil se s prvními paprsky slunce a rozcásl se chladem, jež ho obklopoval i vnitřním mrazením. V kapse kombinézy našel zapalovač, který mu urobil na památku mechanik Jura z náboje do pušky. Docela na ní zapomněl i na to, že může a také musí rozdělat oheň. Z jedle pod níž spal, nalámal suché, omšelé větve, pokryl je chvojím a zapálil. Čilé, žluté plamínky prošlehly modravým dýmem. Smolnaté, suché dřívi se rychle vznělo a veselé hořelo. Plamen přeskočil na chvojí a pobízen větrem s praskotem se rozhoříval. Oheň praskal a syčel, a šířil kolem suché, blahodárné teplo. Ale se jí začalo být příjemně. Stáhl zdrhovadlo kombinézy, vyndal z kapsy své vojenské blůzy několik ošoupaných dopisů, psaný týmž okrouhlým pečlivým písmem a z jedné obálky vyněl fotografii štíhlonké dívenky v pestrých květovaných šatech, sedící se skříženýma nohama v trávě. Dlouho se na ně díval pak znova opatrně zavinul fotografii do celofánu, zamišleně ji podržel v rukou a i s dopisem uložil zase zpátky do kapsy. Jen žádné strachy brachů, všechno dobře dopadne, řekl. Rozmlouval v duchu snad s děvčetem, snad sám se sebou a zamišleně si opakoval, dobře to dopadne. Navyklý mi už pohyby strhal s nohou boty, rozmotal kousky šály a pozorně prohlížel nohy. Otekli ještě více. Prsty trčely na všechny strany, jako by byly z gumy a někdo je napoukl vzduchem. Barvu měli ještě temnější než včera. Alexej si povzdechl, že se musí rozloučit s uhasínajícím ohněm a znova se pustil po cestě, skřípaje holemi pozledovatelem sněhu. Zatínal zuby, a chvíle mi téměř ztrácel vědomí. Po zaslechl mezi lesními zvuky, které přivyklé ucho přestalo již vnímat, vzdálený hukot motorů. Zpočátku si pomyslel, že se mu to z únavy jen zdá. Ale motory hučely stále silněji. Chvíle mi řadili na první rychlost, chvíli mi zase zpomalovali. Byli to patrně Němci. A jeli po téže cestě. Ale jak cítil jak ho náhle uvnitř zamrazilo. Strach mu dodal sil. Zapomněl na únavu i na bolest v nohou, odbočil z cesty a vlekl se po sněhu do hustého smrkového mlází, kde zalezl do houští a klesl na sníh. Z cesty ho ovšem sotva mohli vidět. On sám však viděl na cestu osvětlenou poledním sluncem, které stálo již nad zubatým okrajem smrkových korun zcela zřetelně. Ukot se blížil. Alexej napadlo, že na sněhu opuštěné cesty je jasně vidět jeho osamocenou stopu. Ale bylo už pozdě. Motor prvního vozu hučel někde docela blízko. Alexej se vtiskl ještě hlouběji do sněhu. Nejprve se myhlo za větvemi ploché, obrněné auto klínovitého tvaru obílené vápne. Kolébalo se a zvonilo řetězy, jak se blížilo k místu, kde Alexejova stopa zabočovala do lesa. Alexej zatajil dech. Vůz nezastavil. Za ním bylo malé, otevřené terénní vozidlo. Jakýsi muž ve vysoké důstojnické čepisy s nosem zabořeným do hnědého koži kožešinového límce seděl vedle šoféra a vzadu na vysoké lavice se natřásali samopálníci v šedozelených pláštích a přílbách. Kousek dále odfrkoval a rachotil pásy další terénní vůz. Velký, na němž sedělo v řadách za sebou asi patnáct Němců. Alexej se tiskl do sněhu. Stroje byly už tak blízko, že mu do tváře zavanul teplý zápach benzínových par. Cítil, jak mu na šíji naskakuje husí kůže a svaly se stahují v tuá klubka. Vozy však projeli. Zápach se rozplynul a už jen z dálky jsem sotva slyšitelně zaléhal hukot motorů. Lexej počkal, až všechno utichlo. Vybředl na cestu, na ní zůstaly zřetelné žebříčkovité otisky houzenkových pásů a poté stopě pokračoval v cestě. Pohyboval se kupředu v rovnoměrných úsecích. V stejných přestávkách odpočíval a jedl. Teprve, když ušel polovinu své denní cesty, teprve vždycky se najedl. Teď všech kráčel ostražitě jako zvěř. Napjatý sluch lovil každý šustot. Oči svídily po stranách, jako by se někde vedle něho plížil a ukrýval velký nebezpečný dravec. Letec, zvyklý bojovat ve vzduchu, se poprvé na zemi setkal s živým, neporaženým nepřítelem. Nyní se vlekl po jeho stopě a chvíli mi se škodolibě usmíval. Nemají tu veselý život. Není vlídná ani pohostiná tahle okupovaná země. I zde, v pustém panenském lese, kde za tři dny Alexej neviděl ani známky po člověku, musí jejich důstojník jezdit s takovým průvodem. Hlavu z hůru brachu. Všechno zase bude dobré, podluzoval se Alexej, a kráčel stále ku předu. Snažil se nepozorovat, že bolest v nohou je stále palčivější a že mu znatelně ubývá sil. Žaludek se již nedal klamat úlomky mladé jedlové kůry, kterou neustále žvíkal a polikal, ani nahořklými pupenci z břízy, ani jemnou a lepkavou kašičkou z mladého lipového líka, jež se táhla v zube. Do soumraku urazil s námahou sotva pět úseků. Za to na noc rozdělal veliký oheň. Ohromný, polozetlelý březový kmen, který se válel na zemi, obložil chvojím a suchými větvemi a zapálil. Zatímco kmen zvolna doutnal a sála žárem, Alexej spal natažený na sněhu a pocitoval životodárné teplo střídavě na jednom či druhém boku. Bezněčně bezděčně se obracel a probouzel, aby přihodil suchou větev na doutnající kmen, stravovaný syčícím lenivým plamenem. Uprostřed noci se rozpoutala sněhová bouře. Nad hlavou se varovně rozučily borovice, kmeny se rozkolébaly, větve skřípaly a sténaly. Celá oblaka bodajícího sněhu se nesla po zemi. Šustící mrak se roztančil nad sičícím a praskajícím ohněm. Ale ani sněhová bouře je neprobudila. Spal svatkým, Lačným spánkem, pohroužen v blahodárné teplotě. Oheň chránil před zvěří a Němců se za takové noci nemusel bát. Netroufají si ve vánici do pustého lesa. A přece jen, zatímco unavené tělo odpočívalo v teplém dýmu, ucho přivyklé zvířecí ostražitosti zachycovalo každý zvuk. Kránu, když bouře ustala a ve tmě se snesla nad stichlou zemí hustá bělavá mlha, zdálo se Alexeji, že v šumění sosnových korun v šelestu padajícího sněhu zasechl vzdálené zvuky boje. Výbuchy granátů, dávky ze samopalů a výstřely z pušek. Že by to už byla fronta? Tak brzo, kapitola 7. Ale když ráno vítr rozehnal mlhu, a les, šedý a veselý, postříbřený za noc, zajiskřil na slunci jehličkami jíní a celá ptačí družina, tušící příchod vesny, se rozštěvetala, rozcvrlikala a rozespívala, jako by se radovala z nenadálé přeměny. Nemohla Alexej, ať napínal sluch sebe víc, zaslechnout hluk boje, ani ohlas celby, ba ani dunění kanonády. Bílými prašnými prškami se sypal sníh ze stromů. Bodavě jiskřil na slunci. Tu a tam dopadaly těžké kapky jarní vody s lehkým nárazem na sněžný pokrov. Jaro. Toho jitra se poprvé ohlásilo tak rozhodně a neodbitně. Ubohé zbytky konzervy, několik láken masa, pokrytých příjemně vonícím sádlem, Rozhodl se Alexej s ní stráno, neboť cítil, že by jinak nevstal. Pečlivě vytřel prstem plechovku, pořezal se na několika místech o ostrý okraj, ale pořád se mu zdálo, že v ní ještě něco zůstalo. Naplnil sněhem, rozhrábl šedý popel do hasínajícího ohně, postavil konzervu na doutající uhlíky a potom s rozkoší pomalými doušky Vypil horkou vodu slabě vonící masem. Plechovku strčil do kapsy. Bude si v ní vařit čaj, pít horký čaj. To byl příjemný objev, který Alexeje trochu povzbudil, když se zas vydal na strasti plnou cestu. Ale teď ho očekávalo zklamání. Noční bouře úplně zavála cestu. Přehradila ji na šikmo závějemi s ostrými hřebeny. Do očí bolestně řezaná jednotvárná jiskřící motř. Nohy zapadaly do kyprého, ještě neslehlého sněhu. Jen s námahou je vytahoval. Hole, které sami vázly ve sněhu, mu málo a špatně pomáhali. K poledni, když stíny pod stromy zčernaly a slunce nahlédlo přes korny stromů do průseku cesty, urazil Alexej pouze asi 1500 kroků a cítil takovou únavu, že se každý další pohyb stál, zdál nemožný a stál ho nesmírné vypětí vůle. Hlava se mu točila. Země mu uklouzávala pod nohama. Téměř každou minutu padal. Okamžik zůstal nepohnutě ležet na hřebení závěje, přikládaje čelo na vrzající sníh a zase vstával aby udělal několik kroků. Neodbitně na něho doléhal spánek. Chtělo se mu ulehnout, zapomenout na všechno, nehnout jediným svalem, A se stane cokoliv. Zastavoval se. Kymácel se v mrazivém strnutí ze strany na stranu, pak stiskl zuby, až to zabolelo, probral se k vědomí a udělal zas několik kroků. Stěží vytahuje nohy ze sněhu. Nakonec pocítil, že nemůže dále, že žádná síla jim nehne z místa a jestliže teď usedne, že už nevstane. Smutně se rozhledl kolem. Vedle na pokraji cesty stála mladá kadezavá borovice. Sebral poslední síly, vykročil k ní, ale zroutil se a bradou uvízl ve bydlici její rozeklané korun. Váha, která tížila jeho rozdracené nohy, se poněkud zmenšila pocítil úlevu. Spočíval na pružných větvích a oddával se rozkoši klidu. Chtělo se mu ulehnout pohodlněji. Obšel se tedy bradou o vidlici větví, vytáhl nohy jednu po druhé a cítil, jak se nezatížený vahou těla snadno vyprostili ze závěje. Hlavou mu bleskla myšlenka. Ano, ovšem, vždyť může uříznout tento stromeček, udělat si z něho dlouhou hůl s vidlicí na konci, vyhazovat ji vpřed, opřít se o ní bradou, přenést na ní váhu těla a pak, jako teď u Borovice, přitáhne nohy ku předu. Že to půjde pomalu? Ovšem, že pomalu. Za to tolik neumdlí a hlavně bude moci jít déle a nečekat, až se závěje slehnou. A hned se sveze na kolena, podsekal dýkou stromek, Oklestil větve, omotal vidlici kapesníkem a zbýlými obvazy a i hned zkusil, jak to půjde. Zrazil hůl před sebou do sněhu, opřel se o ní bradou a rukama, udělal krok, dva, znovu ji zarazil před sebe, znovu se opřel a opět udělal krok a další. A tak šel. Počítal kroky a určoval si nové normy pohybu. Podivný pohled asi skýtal tento člověk. Putoval nepochopitelným způsobem po hustém lese. Plazil se přes hluboké závěje rychlostí hlemíždě. Vlekl se od úsvitu až do západu slunce a urazil za tu dobu ne více než pět kilometrů. Ale les byl opuštěný. Nikdo ho nepozoroval, kromě strach. A ty se zatím přesvědčili, že se nemusí obávat toho podivného třínohého nemotorného tvora. Když se blížil, neulétali, jen neochotně uskakovali z cesty, obraceli hlavu na stranu a hleděli na něho posměšně a zvědavě černým korálkem ptačího oka. Kapitola 8. Tak se ploušil ještě dva dny po zasněžené cestě, zarážel hůl před sebe do sněhu, opíral se o ní celou vahou těla, a přitahoval k ní nohy. Chodidla mu zdřevěnila, už je vůbec necítil. Za to tělo při každém kroku prořezávala ostrá bolest. Hlad už přestal mučit. Křeče a ryzení v útrobách ustali a změnili se v trvalou, tupou bolest, jako kdyby prázdný žaludek stvrdl, nemotorně se zvrátil a stlačil všecky vnitřnosti. Alexej se živil mladou korou borovic, kterou ve chvílích odpočinku ořezával dýkou, březovými a lipovými pupenci a zeleným měkkým mekem. Vyhrabával jej ze sněhu a když se utábořil na nocleh, vyvářel jej ve vodě. Pochoutkou mu byl čaj z lesklých, jakoby navoskovaných brusinkových lístků, jež natrál na místech, kde svezl už sníh. Horká voda dodávala tělu teplo. Vzbuzovala dokonce pocit sitosti. Když polikal vřelou tekutinu, páchnoucí kouřem a vřezovým listím, pomalu se uklidňoval a cesta se mu nezdála už tak rozná a nekonečná. Na šestou noc se utábořil opět pod zelenou střechou rozžité jedle a oheň rozdělal u starého smolnatého pařezu, který mohl podle jeho odhadu Dout nad celou noc. Ještě se nesetmělo. V koruně jedle hospodařila neviditelná veverka. Loupala šišky. Čas od času schodila prázdnou, rozdrchanou šišku dolů. Alexeje, kterého neopouštila myšlenka na jídlo, zajímalo, co zvířátko v šiškách nachází. Zdvihl jednu, odloupu šlupinu a pod ní uviděl jednokřídlé semeno velikosti prosného zrnka. Vypadalo to jako malinký cedrový oříšek. Rozmělnil jej mezi zuby a pocítil v ústech příjemnou vůni cedrového oleje. Nazbíral rychle několik zavřených syrových jedlových šišek, položil je k ohni, přiložil chrastí a když se rozježili, vysypal z nich semena a celé v dlaní, vyfoukal z nich šupinky a droboučká semínka si nasypal do úst. Les tiše šuměl. Smolnatý paře zdoutnal a šířil kolem voný nečpící dým, jakoby po kadidlu. Plamen se rozhoříval chvílemi mocněji, chvílemi jakoby uhasínal a do osvětleného kruhu vstupovali ze šumějící tmy nazlátlé kmeny borovic a stříbrná těla bříz, a opět se z něho vzdalovali. Pak naraz obklopila pohane, pohasínající peře s hustátma a zdálo se, jako by se sem z noci nakláněli neznámí tvorové, vydávající to zvonivé šumění a varovným šepotem se spolu dorozumívali. Alexej přihazoval větve do ohně a znovu se pustil do šišek. Vůně cedrového oleje mu vyvolávala v paměti dávno zapomenutý obraz z dětství. Malá světnička, hustě zastavená známými předměty. Stůl pod vysací lampo. Matka ve svátečních šatech vyndavá z truhlice papírový kornoutek a vysypává z něho na misku cedrové ořechy. Celá rodina, matka, babička, dva bratři a on, Alexej, nejmladší, usedá kolem stolu a dává se do louskání oříšků oblíbeného to vánočního pamlsku. Nikdo nemluví. Babička vylupuje jadérka pletací jehlicí, matka špendlíkem. Obratně nakousne ořech, vydloubne z něho jadérko a klade na hromádku. A potom je nabere do dlaně a sype najednou některému z dětí do úst, přičemž podarovaní cítí na rtech drsnou kůži její upracované, neúnavné ruky, jež voní, protože jsou svátky jahodovým mídlem. Kamišin. Dětství. Jak se jim pěkně žilo v maličkém domku na pokraji města. Les šumí, tvář planežárem ohně a dosad vniká bodající chlad. Dot mi houká vír, ňafají lišky. U ohně se krčí hladový, nemocný, k smrti vyčerpaný člověk a zamyšleně hledí na hasnoucí míjající se uhlíky, je samotinký v tomto obrovském prastarém hvozdu a před ním leží ve tmě neznámá cesta, plná nečekaného nebezpečí a strádání. Eh, to nic, to nic, všechno to zase bude dobré, řekne si pojednou ten opuštěný člověk. A při posledních rudnoucích záblescích plamene je vidět, že se usmívá rozpukanými rty jakýmsi svým vzdáleným myšlenkám. Kapitola 9. Sedmého dne svého putování se Alexej dověděl, odkud se k němu donesly ony bouřlivé noci ohlasy vzdáleného boje. Vlekl se úplně vyčerpán po tající lesní cestě a co chvíli se zastavoval, aby nabral dechu. Jaro se už neusmívalo jen z dálky, vtrhlo do tohoto chráněného vozdu se svými teplými prudkými větry, s ostrými slunečními paprsky, které se prodíraly větvemi a smívaly sníh z kopečků a pahorků, s truchlivým krákoráním vran v podvečer a s pomalými velkými havrany, dřepícími na znědlých hrbolech cesty, s sněhem, porovitým jako včelí buňky, s blištícími se loužemi v dolících, s onou silnou omamnou vůní, z níž se každému živému tvoru vesele točí hlava. Alexej mýval již v dětství rád tento čas. A i teď, když vláčel loužemi své poraněné nohy v promočených, rozpadávajících se botách, když se belhal hladový a bolestí a únavou ztrácel vědomí, když proklínal louže, lepkavý sníh a rané tání, přece jen chtivě vdechoval opojnou a vlhkou vůni. Nedbal už na cestu, neobcházel kaluže, kropítal, padal a zase vstával, opíraje se těžce o postal na nohou, vrávoral a sbíral síly, potom zavodával hůl co nejdále před sebe a pomalu se vlekl dál na východ. Pojednou se zastavil u ohybu lesní cesty, která zavočovala pruce vlevo a strnul v nehybnosti. Tam, kde byla cesta nejužší, tísněna s obou stran bujným mlázím, uviděl německá terénní vozidla, jež ho na cestě předhonila. Dvě obrovské borovice jim zahrazovaly cestu. Přímo u nich, zaseknutý do nich chladičem jako sekerou, stál obrněný automobil. Nebyl však jako dříve bělavé, skvrnitý, nejbrž rudě červený a stál nízko na diskách, protože mu pneumatiky schořily. Věř, patrně odhozená vzdušnou vlnou, válela se pod stromem na sněhu jako podivný jeřib. U obrněného auta leželi tři mrtvoli. Celá osádka v černých, umaštěných kazajkách a soukených kukách. Dva rovněž schořelé terénní vozy, rudě červené, s černými zuhelnatými vnitřky, stály těsně za penceřovým autem na učerněném sněhu, roztálem od žáru popela a uhlíku. A kolem, na okraji cesty, v křoví a příkopek se válely mrtvoly německých vojáků. Vojáci zřejmě prchali v hrůze a nechápali, jak se stalo, že smrt na ně číhala za každým stromem, za každým keřem, skrytá sněžnou záclonou bouře. Ke stromu bylo přivázáno tělo důstojníka. Na jeho zelené blůze s tmavým limcem byl připíchnut, připíchnut nápis. S čím kdo zachází, tím taky schází. A o něco níže, jiným písmem již rozmazaným, byla připsána ingoustovou tuškou velkými písmeny slova. Německý pes. Alexej si dlouho prohlížel místo boje. Hledal něco k jídlu. Pouze na jednom místě našel ve sněhu zašlábnutý kousek plesnivého sucharu oklovaného sojkami, Zvedl jej kůstům a dychtivě sálno zdrami na kyslou vůni žitného chleba. Chtěl se mu položit jej celý do ústa, žvíkat, žvíkat, žvíkat tu vonnou chlebovou kaši. Ale namísto toho jej rozdělil na tři části dvě uschoval hluboko do přední kapsy v kombinéze a jednu rozdropil na nepatrné kousíčky. Jeden po druhém vkládal do úst jako cukrátka a pomalu je sál, aby prodloužil co nejvíce požitek z jídla. Obešel ještě jednou bojiště. V té chvíli ho napadla myšlenka Vždyť tady někde přece musí nablízku být partizáni. To jejich nohy zdupali kyprý křoví a kolem stromů. A když ho už uviděli, jak se plazí mezi mrtvolami a z vrcholku jedle nebo z křoví či ze závějí ho sleduje partizánský průzkumník, Alexej přiložil ruce k ústům a vykřikl ze všech sil. Hej, partizáni, partizáni! Překvapilo ho, jak chabě a tiše zní jeho hlas. Ba i ozvěna, jež mu odpovídala z lesní houštiny, se vracela, jeho výkřiky, třístící se okminy stromů a zdála se mu silnější. Partizáni, partizáni, hej! volal Alexej a usedl na sníh uprostřed černých spálených tanků a mlčících nepřátelských těl. Volal a napínal sluch. Už ochraptěl, hlas mu selhával. Teprve teď pochopil, že partizáni už dávno odešli, když vykonali své dílo a sebrali kořist. A no, proč by také zůstávali v pustém neobydleném vozdu, že? Ale stále ještě volal. Doufal v zázrak. Doufal, že každým okamžikem se z křoví vrhnou zarostlí vouzatí muži, o nichž už tolik slyšel, že ho vezmou a odnesou sebou, že si bude moci den nebo aspoň hodinu odpočinout, odevzdat se do cizí dobré vůle, nestarat se o nic, nikam nespěchat, před nikým se neskrývat. Jenom les mu odpovídal zvučnou a tříštivou ozvěnou. A pojednou, a jak se uslyšel, a nebo se mu to snad jen zdálo z přílišného napětí, temné údery, chvílemi nezřetelné, chvílemi téměř zmrkající v melodickém hloukém šumění větví, Všecek se vzepěl, jako by od někud z dálky přicházelo k němu do lesní samoty přátelské volání. Bál se však, že je to klam. Nevěřil vlastním uším a dlouho seděl a naslouchal s nataženým krkem. Ne, sluho neklamal. Vlhký vítr zavanul od východu a opět k němu donesl temné, už dunění kanonády. Nebyla to kanonáda pomalá, nepravitelná, jako v posledních měsících, kdy vojska zakopaná a opevněná na trvalé obrané linii po sobě občas lenivě vystřelila, aby se vzájemně znepokojovala. Teď děla hřímala prudce a téměř nepřetržitě, jako by někdo přesypával těžkou hromadu kamení nebo rychle bubnoval pěstmi na dno dubového sudu. Ano, určitě, je to prudký dělostřelecký souboj. Linie fronty byla podle vzduchu vzdálená asi 10 kilometrů a něco se tam dělo. Někdo útočil a někdo se zoufale bránil. Ale se jí po tvářích šťastné slzy. Hleděl k východu. V tomto místě však cesta prudce zabočovala na protilehlou stranu a před ním ležela neporušená, sněžná, velká plá. Odtud však přicházel ten zvoucí ohlas boje. Tam směřovaly podlouhlé temné jamky partizánských stop. Někde tady v lese žijí ti neorožení lesní lidé. Uvidíte, uvidíte, kamarádi, že všechno zase bude dobré. Bručil si pod nos a směle zarazil hůl do sněhu, opřel se o ní bradou, přenesl na ní celou váhu těla a s námahou, ale rozhodně postavil nohy do závěj odbočil z cesty na zasněženou pád.